Kolem jedenácté dopoledne onoho třetího dne seděli všichni čtyři námořníci napozorovatelně na severním cípu ostrova. První důstojník přišíval plavčíkovi knoflík na košili, ale protože v košili byl i plavčík nešlo to jen tak. Kapitán se obíral jakýmsi provazem a zkoušel si uzly podle příručky mořeplavce. První námořník Tity ležela ve vřesu a tu a tam se podívala dalekohledem na zalesněný ostroh, který zakrýval zátoku houseboatu i loď vysloužilého piráta. Ještě je tam, říkala. V tom se ozvala prudká rána a nad zalesněným ostrohem se objevil obláček dýmu. Všichni rázem vyskočili. To tam určitě někdo válčí s pirátem, řekla Tity. Vždyť jsem ti říkal, že má dělo, řekl Roger a mrskal sebou v Zuzanině náručí. Pojďme jim pomoct, navrhovala Tity. V té chvíli vyrazila za ostrohem malá plachetnice s jednou plachtou. Byla asi tak velká jako vlaštovka, ale měla plachtu bílou, ne hnědou. Skláněla se téměř k vodě a plula přímo proti jihozápadnímu větru. Namířila si to obloukem po levoboku přímo přes jezero, pak se otočila a plula k ostrovu. Jsou tam dva kluci, řekla Tity. Bané, děvčata, řekl John, který se díval dalekohledem. Loďka byla ještě na druhé straně jezera a námořníci z vlaštovky tedy nemohli vědět, co je zač. Sledovali každičký její pohyb a střídali se u dalekohledu. Byla to malá plachetnice se spouštěcí ploutví. Uprostřed bylo vidět zvláštní skříň, do které se ploutev vytahuje. Tak proto se mohou víc natáčet k větru než my, řekl John. Ale nechtěl se spronevěřit své lodi a hned dodal. Ačkoliv vlaštovka se také dovede natočit pěkně k větru. Na malé loďce byly dvě dívky, Jedna kormidlovala a druhá seděla na střední příčce. Byli si podobné jako vejce vejci. Obě měly červené pletené čapky, hnědé košile, modré pumpky a střevíce na boso. Mířili rovnou k ostrovu. Všichni k zemi, zavelel kapitán John. Nevíme ještě, jestli to jsou přátelé nebo nepřátelé. Roger, teď už s přišitým knoflíkem, se střel hbitě vrhl na zem. Ty ty také a za ní i Zuzana. Kapitán John si opřel daleko hled okraj skály, aby dobře viděl a hlavu schoval za trsem v řesu. Už rozeznávám jméno, řekl. A M, am, a Z, as, o N, k, a. Amazonka. Ostatní se schovali ve vřesu a jen opatrně vykukovali. Malá loďka se rychle blížila. Děvče u kormidla, teď viděli, že je o něco větší, vyndalo něco z podplachty na zádi. Druhá se potom natáhla dozadu, přelezla kousek k přídi a co si dělala ustěžně. Tu se Amazonka, která teď byla už jen asi na 20 jardů od ostrova, náhle obrátila. Slyšeli, jak děvče u kormidla volá pozor, obrat, a viděli, jak se druhá dívka sklonila, aby se přes ní mohlo přehoupnout spodní ráhno a zase vstala s nějakými lany v ruce. Začala lano stahovat a na stěžeň pomalu a trhaně vystupovala malá žerť s vlajkou. Vstyčují vlajku, řekl John. Na vrcholu stěžně se napřímel stožárek a ve větru se rozevlála trojhraná vlajka. Ty ty zalapala podechu, div se nezajíkla. Vždyť to je, řekla. Na stěžní plachetnice se třepetala černá vlajka s bílou lepkou a dvěma skříženými hnáty čtyři ostrované se na sebe zadívali. První promluvil kapitán John. Roger zůstane tady, řekl. První důstojník bude hlídat přístaviště. Tity bude hlídat západní pobřeží, já ohlídám tábor. Nikdo se nesmí ukázat, pravděpodobně nás nespatřili. Počkejte, až zajedou co nejdál a potom honem na svá místa – kdybychom se hnuli teď, mohli by nás zahlédnout. Amazonka rychle plula obloukem doleva a brzy byla v polovině jezera. Teď, řekl John, a všichni tři, kromě Rogera, tiše slezli z pozorovatelny do tábora. Zuzana se schovala za křoví těsně u přístaviště. Tity se plazila pod rostem a John utíkal mezi stromy k přístavu. Tam si našel místo, odkud se mohl rozhlížet, ale sám byl dobře schovaný. Sundal stěžeň vlaštovky, aby ho nebylo vidět, a pak se ukryl a čekal. Tity viděla ze všech nejvíc, co se děje, ale moc toho také nebylo. Amazonka se ještě jednou otočila a plula kolem jižního cípu ostrova. Tity ji nespustila z očí, dokud ji nezakrli na konci ostrova stromy. John ji zahlédl jen na okamžik, když proplula kolem skalní rozsedliny u přístavu. Pak už ji neviděli. Za chvíli zaslechl nedaleko hlasy, ale neodvážil se pohnout, aby se neprozradil. Pak už slyšel hlasy oku zdál blízko přístaviště. Rozběhl se lesem zpátky na pomoc Zuzaně. Ale i Zuzana zahlédla cizí děvčata jen na chviličku mezi stromy. Ani se na ostrově nezastavili. Plachtili rychle s větrem v zádech, propluli mezi ostrovem a pevninou a teď už byli severně od ostrova. Mířili přímo k zátoce Hausbótu a k Darienu. Zuzana s Johnem utíkali na pozorovatelnu, kde ležel Roger. Vzrušením kopal nohama a díval se za Amazonkou, jak se zmenšuje v dálce. Jak byli kousek za ostrovem, stáhli vlajku, hlásil Roger. To ji vstyčili jenom proto, že nás viděli, řekl John. Teď přiběhla i Tity. Ale jestli to byli piráti, řekla. Proč na ně střílel ten pirát z houseboatu? Možná, že na ně ani nestřílel, uvažovala Zuzana. Dávejte pozor, jestli zahnou znovu do zátoky houseboatu. Vždyť oni dělo nemají, řekl Roger. A on ho má. A jaké krásné. Já vím určitě, že střílel ten pirát. Amazonka do zátoky houseboatu nezabočila. S bílou, pěkně napjatou plachtou si plula pořád dál a zanechávala za zádí dlouhou brázdu, rovnou, jako by ji podle pravítka nakreslil. Ty ale dovedou kormidlovat, řekl kapitán John. Jednou ze slabin vlaštovky bylo, že vybočila při každém závanu větru ze své dráhy. Nechávat za sebou takhle rovnou brázdu, není opravdu nic lehkého. Ale John přece nemohl připustit, že by se nějaká loďka řídila lépe než vlaštovka a tak raději přisoudil všechnu zásluhu za přímou plavbu dívkám na Amazonce. Dívali se, jak se malá bílá plachta zmenšuje, až konečně mizí za darjenským štítem. Mají určitě namířeno Doria, řekla Zuzana. Měli bychom se za nimi pustit a podívat se, odkud jsou, navrhoval kapitán John. Teď už se sem nemůžou vrátit a proklouznout nám. A i kdyby nás na chvíli zahlédli na jezeře, nemůžou přece vědět, že jsme vyrazili právě z tohohle ostrova. Jestli nás ovšem už neviděli, podotkla Zuzana. Vlaštovku určitě vidět nemohli, řekl John. Sundal se jí stěžeň. A víte co? Dneska jíme konzervy. Aspoň se nebudeme zdržovat s vařením oběda. Nesmíme ztratit ani minutu. Bochník chleba, masovou konzervu a pár jablek a v Riu si koupíme čtyři láhve zázvorové limonády. Totiž chci říct grogu. A až se vrátíme, nebudeme se aspoň muset s něčím vařit. Leda s čajem. Pojď, Rogere. Zavezeme vlaštovku k přístavišti. Stačíte zatím připravit zásoby první důstojníku. Rozkaz, pane, řekl první důstojník. John a Roger utíkali k přístavu, odvázali vlaštovku a nasedli do ní. John vstyčil stěžeň, vypádloval s loďkou z úžiny a jakmile měl jen trochu místa na vesla, pustil se do veslování. Proti jeho západnímu větru toho však člověk jedním veslem na zádi moc nepořídí a tak vesloval kolem ostrova k přístavišti u tábora. Tam už čekala Zuzana s plechovkou mletého hovězího, s otvíračem na konzervy, s nožem, bochníkem chleba, hrudkou másla, zabalenou v kousku papíru a čtyřmi velkými jablky. Ve chviličce vstyčili a napjali hnědou plachtu a vlaštovka vyplula s celou posádkou na palubě od ostrova. Všichni čtyři se usadili na zádi, aby se loďka mohla rozletět po větru. John kormidloval a ostatní tři seděli na dně loďky. Malá vlaštovka rozrážela vodu a kolem stříkala pěna. John se všemožně snažil, aby mířila přídí přímo k nejzasšímu bodu Darienu. Ale když se ohlédl, viděl, že neřídí loďku zdaleka tak dobře, jako to děvče u kormidla Amazonky. Přesto dělal, co mohl, a šumot vody pod přídí dokazoval, že i vlaštovka se snaží sečí síly stačí. Vrcholky stromů na pobřeží jezera, jako by běžely o závod, ponachových úbočích kopců. Tu se před loďkou otevřela zátoka houseboatu. Kotvil v ní houseboat a na přední palubě stál ten tlustý člověk. Ten je dneska ale nějak rozlobený, poznamenala Tity. Měli dojem, že na ně hrozí pěstí, ale najisto to říct nemohli. Za chvilku zabočili za další výběžek a už ho neviděli. Darien byl stále jasnější a větší. Jak zahnuli za Darien, určitě ztratili vítr, řekl John. A než se dostanou k ostrovům Uria, moc jim nezafouká. Mají před námi velký náskok, ale přece jen bychom je mohli zahlédnout a zjistit, kam mají namířeno. Vlaštovka obeplula Darienský mis, a celá posádka se zahleděla k cesmínovému háji. Představením bylo vidět dvě postavy a kočárek, maminku, chůvu a viky, ale jako by patřili do jakéhosi jiného vzdáleného světa. Klidně se tam vyhřívají na sluníčku. Vicky asi spí. A tady rozráží vlaštovka z vody a na ní se plaví vikýni sourozenci, kteří sotva před hodinou, basotva před půl hodinou, viděli na vlastní oči černou vlajku s slepkou a skříženými hnáty vlající na stěžni záhadné lodi, po které právě střílel vysloužilý pirát se zeleným papouškem z obytného člunu v zátoce Houseboatu.